velmi, velmi, velmi těsné se umístil pár, jeho slečna má metalové šaty. Potom zástupce firmy Bandy, Sérvě Zakarová a pizzu za malou chvíličku. Na druhém místě, a tam to bylo opravdu velmi, velmi těsné, se umístil pár, jeho slečna měla bílé šaty. A fanfára pro vítěze! Vítěze se stává slečna v černých šatech a její partner, který ho tak skvěle dirigovala. Takže potlesk! Ještě se prosím, postavte k sobě, ať můžeme udělat společné foto, které se stejně jako dalších asi zhruba 150 momentek ještě dnes v noci objeví na našich webových stránkách a také videa, takže můžete se podívat na atmosféru.